Ahoj, ženy krásné, a vítejte u dalších lesních poselství. Dnes se budeme ptát na otázku, jaká skrytá požehnání se už k vám těší a co se tak děje za oponou vašeho života. Jdeme na to. Vždy si ze vzkazu vyber, co právě s tebou rezonuje. Máme tady Eso Holí. Eso Holí nám říká, že nyní pracují určité věci za oponou právě pro vás v oblasti kariéry nebo životní vášně. Nemáte se proto bát, protože počáteční těžkosti se mohou vyvinout něco lepšího, mohou se úplně odstratit a byť jste zažívali náročný začátek, nyní se vše posune lepším směrem a uvidíte, jak vás ta daná věc začne bavit. Právě třeba v oblasti koníčků nebo kariéry. Uvidíte, že si to potřebovalo zkrátka jenom sednout. Tak to byla krásná zpráva. Moc vám to přeju. Držím vám moc palce a dejte mi vědět, jak dnešní vzkaz s vámi rezonoval. Celý výklad jsem pro vás natočila i na YouTube. Můžete se podívat. Najdete ho na mém kanále Kotviček. A pokud se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mě budete sledovat pro další krásná hladivá lesní poselství. Tak se mějte krásně. Ahoj!